Tak ahoj, zdravím všechny příznivce Mickeyho rozumu na mojí další podzimní výpravě. Máme konec listopadu, venku jsou pravý listopadový mlhy, námraza, prostě atmosféra, jak má být. A já to říkám vždycky, že ty cesty do přírody není dobrý omezovat jenom na ty dny, kdy svítí slunce v plné síle, ale že je třeba chodit po celý rok, v každou roční dobu, protože každá roční doba má svoje zvláštní kouzlo a svoji zvláštní atmosféru. Dneska mám v plánu navštívit dvě přírodní rezervace. V obou případech se jedná o staré vysloužilé lomy a obě dvě ta místa jsou nesmírně krásná a romantická. Tou první přírodní rezervací je Pacova hora. Tady za mnou je vchod. A to je hora, která z jedné strany je vyhlodaná tím lomem a z druhé strany máte vchod do známé Chýnovské jeskyně. Kdo jste ještě nebyli v Chýnovských jeskyních, tak doporučuji, až pojedete třeba v létě někam do jižních Čech na dovolenou, pojedete přes Tábor, odbočte na Chýnov a podívejte se do té jeskyně, protože je moc pěkná. Do jeskyně dneska nepůjdem, protože tam v tuto dobu prohlídky nejsou, začínají až zase, myslím, v březnu nebo tak nějak, ale podíváme se na ty krásné lomy. Tak pojďme na to. Takže tady za tou brankou je vstup do toho lomu. Já už jsem tady asi dvakrát byl v jinou roční dobu, zase to tu vypadalo jinak. A když jsme tady byli podruhý, tak to bylo i s mými rodiči. A tímhletím směrem, tamhle mezi těma borovicema na svahu, tam byla liščí nora a měli jsme štěstí, že jsme tenkrát viděli ty malé lištičky, jak se tam rychle běží před náma schovat. No a když se podíváte takhle dozadu, tak tamhle to je vlastně vrchol té Pacovy hory a tady to všechno, to údolí pod náma, tak to už je vlastně údolí, které vzniklo vyhlodáním při těžbě toho kamene tady. Prostě když tady byl funkční ten lom. A vidíte, že ta příroda si brzy vezme všechno nazpátek a i když by se dalo říct, že to je jako brutální zásah, že do té krajiny, když uhlodáte kus hory, tak když to potom vlastně to místo ponecháte té přírodě, tak ona si to vezme zpátky a promění to v něco možná ještě krásnějšího, než tu bylo předtím. Tak se jdeme podívat dál. Ono opravdu tímhletím směrem dolů je to ještě docela dost hluboký a je to prostě takový divokým lesem zarostlý údolíčko. Zatímco tímto směrem se dostaneme do toho otevřeného lomu, který je nádherný. Má několik etáží, několik pater nad sebou. Je tam dokonce takový malý jezírko, který není hluboký. Je tam ta voda docela mělká, ale normálně na to sedají vodní ptáci, kachny. Jsou tam různý druhy obojživelníků, různý žáby a tak. Jako je to tam moc hezký, za chvilku to uvidíte. Tak tady už se nám začíná odkrajovat pohled pomalu na ten lom. Máme nahoře v té mlze, vidíte tu hranu toho lomu, na který už roste les, rostou tam stromy. Dneska si myslím, že ve všední den a v tuto roční dobu tady snad nenarazím ani na žádného člověka. Každopádně si to nepřeju. Docela mám chuť to prožít dneska o samotě a v klidu. Jo, tak vidíte přede mnou
tu nádhernou vysokou skalní stěnu, která by tady nebyla, kdyby prostě člověk nepřišel a tu horu neodtěžil. Má to fakt úplně jinou atmosféru teda s tou námrazou a v tom podzimu, než když jsem tady byl, nevím, na jaře nebo v létě. Možná v obě roční doby. A tahle ta cestička nás doveze, nebo dovede k tomu jezírku. Tak ještě kousek a budeme u jezírka. Tamhle vlastně už vidíte přede mnou to rákosí, tak to už roste na tom mokřadu. Dneska to bude zamrzlý, protože na těch loužích, co jsem kolem nich šel, byla prostě krásná krustička ledu a v tom zamrzlý listí. Tak takhle to tady vypadá. Nádhera. No, už se bořím přes tu krustičku. A už jsme u jezírka. A je to spíš taková jako větší tůň nebo louže. Opravdu tu hloubku to žádnou nemá. Ale je to tady celoročně. Nevysychá. Aspoň teda o tom nevím. Je tady božský klid, ale musím si dávat pozor, protože vlastně ta tráva, v který chodím, tak už je ve vodě. A když si teď namočím boty, nateče mi do nich voda, tak budu mít mokro vlastně celou výpravu a to bych jako nerad. Krásný absolutní ticho, jenom tu a tam nějaký pospěhování ptáků. Tak šplhám trošku veš do svahu, aby byl pěkný výhled na ten mokřad za mnou. Ale musím být opatrný, já jsem slíbil svojí ženě, že budu opatrný a že nebudu riskovat, protože ono to tady na těch kamenech klouže i v létě, natož teď, když je trošku namrzlo. A nejsem už úplně nejmladší, že jo, takže nestojím o to tady si zlámat někde nohu a, nebo něco horšího. Takže opravdu opatrně, ale dá se to, jsou tady docela slušné cestičky. A vidíte, že za mnou je opravdu už docela pěkný výhled na to jezírko. Nebo teď zrovna ne, protože jdu mezi stromy. Ale za chvilku vyjdu tamhle nahoru na tu skálu a uvidíme to jak na dlani, teda aspoň si myslím. Jo,
tady je dobrá cesta. Nádhera. Tak tady máme ten lom i s tím jezírkem jako na dlani z tohohle místa. Tak je tady krásně, ale jak říkám, tady už jsem byl dvakrát, dneska jsem tu po třetí. Zatímco na té Kladrubské hoře jsem ještě nebyl a podle fotek, co jsem našel na internetu a co mám doma v nějakých knížkách, to tam vypadá úplně překrásně, tak jsem na to hrozně zvědavý. Tady ještě slezu zase zpátky dolů, tak jak jsem přišel tou cestičkou, která je bezpečná, a půjdu se podívat na druhou stranu. Tam byl taky jako pěkný výhled z té druhé strany, ale nevím, jestli je tam ta cesta úplně bezpečná. To musím zkouknout a uvidíme. Tady jsme na té druhé straně lomu. Vlastně tímhletím směrem z druhé strany je ta Chýnovská jeskyně. A tady je taková cestička, kde se dá taky vylíst nahoru. A tam, když jsme lezli s mojí ženou, tak moje žena měla hrozný strach tenkrát. Úplně panický, že se zřítíme dolů, že ta cesta je taková jako špatná. Mně se to nezdálo, já jsem tam vylezl docela v pohodě. Jdu podívat, jak to vypadá dneska. Protože když se vyleze tamhle jako nahoru, na tu skalku, tak je zase jako výhled na druhou stranu. Tady ještě můžu udělat záběr doprava. Nebo to patroníž. Jo, tady je vlastně to údolí, kam lidi skoro vůbec nechodí a který je takhle jako divoce zarostlý takovýmhle jako lesem. A tady je ta cestička. No taky nevím, jestli má vůbec jako cenu líst nahoru, protože díky té mlze stejně asi nic moc neuvidíme. Takže vylezu takhle kousek vejš jenom. Tamhle potom je ta cesta opravdu taková, jako že bych musel odložit kameru a přidržovat se rukama. Takže tam asi nepůjdu, jenom vylezu takhle kousíček a otočím se zpátky. Koukneme se, jestli je něco vidět. Tak. Tady se otočíme. A není vidět skoro nic. Je vidět tady ta stěna a tamhle v dálce vlastně to, co je ponořený v té mlze, která je hustá jak smetana, tak to je vlastně mlha nad tím jezírkem a ta stěna toho lomu, která není vidět právě za tou mlhou, tak to je přesně to místo, z kterého jsem před chvilkou pozoroval tu vodu ze zhora a natáčel. Ale dneska opravdu to vidět není. Takže potěším svoji manželku, nebudu riskovat, protože bychom stejně nic neviděli a jdu zpátky.
Tak než to tady opustím, tak mě ještě napadlo podívat se na tu liščí noru, jak jsem vám o ní povídal. Jestli tady ještě bude ta nora, jestli ji najdu. A našel jsem ji. Tak pojďte, podíváme se na ní spolu. Tak ta nora se nachází pod kořenama těchto stromů. A jako poznal jsem to podle toho, že tady je vidět ta vysypaná hlína z té nory. Tahle ta kopa, to prostě vzniklo tím, jak ta liška tu noru hloubila. A jinak jako z této strany vůbec vlastně ta díra vidět není. Je v zákrytu. Ale tady vidíte, že je taková jakoby cestička. Jo, tady je výborně vidět ta cestička, která vede přímo do té nory. Tamhle mezi ty kořeny. Jakam do hloubky. A tam já už se nedostanu s tím foťákem. Zkusím z druhé strany. Tak zkusíme nakouknout z téhle strany. Když zvednu tuhle větev, tak spadnu. Tak teď ji zvednu znova, jo. Tak se právě díváme do liščího roupěte. Ale jenom na kraj, určitě je to hluboký. No a pak jsem si všiml, že kousek od této díry vlastně je ještě jedna díra, tamhle v tom druhém svahu. Tak nevím, jestli to patří k sobě, nebo jestli je to nějaká jiná nora, nevím. Tohle to mi teda na lišku připadá malý. Těžko říct. Ale je to taky pěkná díra. Tak a teď už vzhůru na cestu za Kladrubskou horou. Musím se vyšplhat z toho dolíku. Venku. A ohlásím se zase za chvilku, až se budeme blížit k druhému cíli naší cesty. Tak podle všeho už jsme tady. Ten les, který vidíte za mými zády, tak tam už by se mělo, jestli teda koukám dobře do mapy, nacházet to druhé místo, které je cílem naší cesty. A to ten Kladrubský lom, nebo ta Kladrubská hora. Ono, když se řekne hora, tak si člověk představí kopec, že jo? A tady je to spíš takový jako les v údolí u potoka. Ale ono často právě ten název hora spíš je má nějakou souvislost s nějakou hornickou nebo důlní činností a to bude asi v tomhletom případě. I když jako kótu to má, nějaký vrcholový bod to je. Na rozdíl od té Pacovy hory, která je vlastně tady nedaleko, dalo by se říct, že jsou to takový sourozenci, tak v tomhletom lomu snad, pokud vím, žádný mokřad, žádný jezírko není. Ale podle těch fotografií, které jsem na internetu viděl, tak to vypadalo, že je to místo ještě mnohem romantičtější, takový skoro westernový, takže jsem strašně zvědavý, jak to tam bude vypadat. Takže jdeme na to. Takže přírodní rezervace, evropsky významná lokalita, tak jsem určitě na správném místě. A teď jenom objevit nějakou cestu, která mě dovede do těch míst, které jsem viděl na těch fotkách. Tady je to mnohem méně jako civilizovaný. Sem opravdu asi tolik lidí nezabrousí. Když jsem říkal, že ta Pacová hora a Kladrubská hora, že jsou to takové jako sestřičky, tak tohle je taková ta méně známá sestra. No.
Ale o tom může být to místo právě zajímavější, že vás tady asi nebude rušit tolik nějakých turistů a lidí. Jinak já dneska jsem nadšený přímo, protože jsem zatím ještě nepotkal na té svojí cestě ani živáčka, prostě ani jednoho člověka. Tak to jsem si přál a ani jsem moc nevěřil, že se mi to splní. A zatím teda fakt se pohybuju v té krajině úplně sám. Občas, když jdu po silnici, tak kolem přejede nějaký auto, ale že bych jako potkal nějakýho chodce vůbec. Tak jo. Tak pokračuju dál. Fakt jdu úplně naslepo, někdy jsem tu nebyl. Tady to je nějaký krmelec nebo co. Takže vůbec nemám ponětí o tom, kudy bych se měl dát. Je to tady teda pěkně zarostlý. Je to tady pěkný, ale zatím jsem opravdu ještě neobjevil žádnou skalní stěnu. Prodírám se hustě zarostlým takovým bezovým nějakým porostem. A tady už se mi zdá, že naproti je nějaký svah, že by tam něco jako mohlo být, tak uvidíme. Jdu dál, uvidíme. Tak nořím se do propasti nějaký. Je to fakt dobrodružo, protože je to cestou necestou a vůbec nemám zdání, co se tady dá objevit. Tohle je taková soustava spíš takových jako menších lomů, i když na těch snímcích, o kterých pořád mluvím, jsem viděl, že i tady je nějaký místo, kde je taková jako velká skalní stěna. Takový dvouetážový asi lom. No ale tady to je nějaký závrt prostě. Tady se taky určitě těžil. No je to tady pěkný teda. Taková děvůra. Jdeme dál. Taková stezka. Si člověk představuje taky bandity, který vyskáčou ze stran na vás. Jo, vypadá to tady moc pěkně. Tady je ta děura. A tadyhle máme cestu, která vede dál mezi těma skalkama. Tady je snad nějaký tábořiště, nějaký kempík. Takže takový skrytý romantický lom. Tady je nějaká lávka nebo co. Jdu se podívat blíž, co jsme to vlastně objevili. To je most, zábradlíčko. To je nějaký mustek vedoucí do jeskyně. Tak jdeme do jeskyně. Tady jsou nějaký mříže. Já jsem si nevzal čelovku, mohl jsem to trošku jako osvítit. Teď nevím, co bude vidět, ale tady je prostě nějaká štola. Takže to, jak jsem říkal, že hora od slova hornictví, tak tady to má smysl prostě. Tady se opravdu jako dolovalo v takovýchhle štolách, to jsem vůbec netušil. Jinak se tady těžil vápenec, jo. Ono i
Když se podívám tady na ty kameny, tak některý z nich jsou opravdu takový bílý vápencovitý. Takže nikoli trampský kemp, ale vchod do štoly starý, na který je teda mříž a zámek, takže se tam nedostanu. Ale hezký objev. Jsem zvědavej, co ještě objevíme dál. Tak jsem asi objevil ten lom, ten největší, co tu je. Bude tady dole, ale zatím absolutně nevím, jak se tam dostanu, protože tady se fakt prodírám trním a cestou necestou, tak to zkusím nějak obejít a doufám, že se mi podaří nějakou cestičku najít, aby jsme se tam společně podívali. Námra zase dneska povedla. Opravdu je to jak z pohádky tady. Ale nějakou stezku pořád nevidím, která by mě dovedla dolů. No. Tady by se dalo spadnout do dolů. Nevím, jestli to nebude jediná možnost. Vzít to takhle po svahu. Snad ne. Nevím, jestli je něco vidět. Ale tamhle prostě je ten lom. To je jasná věc. No já se asi vyhrabu tady na pole a zkusím to nějak obejít. Tak nevím, existuje vůbec cesta dolů. Už se tady prodírám opravdu dlouho. A zatím se mi zdá, že spíš jako jdu do větší vejšky, než že bych někde sešel, abych se mohl dostat dolů. Ale je tady moc hezky každopádně. A pořád jsem neztratil víru, že se do toho lomu dostanu. No to je nádhera. Nádhera, nádhera. Mohl jsem si vybrat hezčí počasí. Tak ono, každý počasí je pěkný, ale tady ta námraza, to je super. Tak tady to vypadá, že by to možná mohlo jít. Vypadá to nadějně. To jsou teda mokrý listí, spíš chtěl jsem říct suchý. To listí prostě klouže na těch kamenech, takže musím dávat bacha. No a otevřel se nám trochu výhled do toho lomu. I když jenom trochu. Ten lom jde mnohem víc tam dál dozadu. Celou dobu jsem kolem něj šel. Tak se tady porozhlídnu, jestli se dostanu úplně dolů. Takže dolů se asi dostanu jenom tudyma. Tím pádem vypínám kameru a budu se soustředit na sestup, protože to klouže. Tak dolů to šlo víceméně samospádem. Teď ještě otázka, jestli se dostanu zpátky nahoru, nebo
jestli budu volat hasiče, aby mě odsaď vytáhli. A tak snad to nebude tak horký. Takže jdeme zkoumat zdejší lom Kladrubskou horu. Opravdu jako super, jak člověk neví, kam jde. Jo. Každý krok je vlastně objevná cesta. Na každém kroku vlastně spatřuju něco, co jsem nečekal, protože jsem vůbec nevěděl, co čekat mám. Tak tady už je ta cestička poměrně pohodlná, tak uvidíme, jak to bude dál. Jestli zase nedojdu na okraj nějaký propasti, protože tady zase vlevo už se mi otevírá nějaká proláklina, nějaká jáma. A nebo jestli to bude sejít opravdu až dolů. Jo, tady, když dojdu na kraj, tak zase pod sebou mám ještě opatroníž. A jsou tam nějaký ohněšťata. Asi sem chodí nějaký lidi dělat ohýnky občas. No, hezký výhled. Tady je to luxusní. Tak jdeme dál. Já už se taky pomalu poohlížím po nějakém plácku, kde bych mohl zakotvit a ohřát si oběd, protože začíná mít hlad. Bude 11 hodin a je třeba se najíst, abych měl sílu na zpáteční cestu potom. Ale nejdřív to chci projít. Nejdřív chci vědět, kde jsem a pak se rozmyslím, na který šutr si tady sednu. Dneska mám trenčanský jemný párok s fazulou. Trenčská klasika. Každý, kdo jezdil v 80. letech na Vandry, tak to zná. Teda tady je to parádní. Parádní. Já to tady fakt neznám a přitom to nemám tak daleko od domu. Mám kamaráda moc dobrýho. Spíš bych řekl přítele než kamaráda, protože přítel mi zní jako, že to je ještě něco víc než kamarád. Dobrýho přítele. Shodou okolností je to křesťan, já jsem pohan a přesto bychom za sebe dali navzájem ruku do ohně. A ten pochází z Chýnova a tento tady má všechno prochozený a určitě tady párkrát byl. Tak ten, kdyby byl se mnou, tak by mohl dělat průvodce. Ale já jsem tady poprvé. Tady je nějaká ta stará vlečka, jsem totiž vedli nějaký koleje, po kterých se asi po nějakých vagónkách ten natěžený vápenec potom odvážel pryč, zřejmě touhle cestou. Tady možná dřív ležely ty kolejnice, kdo ví. No a tady je krásně cestička do toho údolíčka. Jako je to tady fakt hezký. Teď jdu k těm ohništím, na který jsme koukali ze zhora. Pokud by tam byla nějaká lavička nebo něco, tak bych si tam mohl uklohnit ty fazole. Jsem úplně dole u těch ohnišť. Lavička tu není. Tak se asi vrátím kousek vejš k těm velkým budrům a
Udělám si sedátko tam někde na těch budrech. Dám si pod zadek pod prdelník a ohřeju si to jídlo. Ale paráda, dostal jsem se tam, kam jsem chtěl, úkol splněn. Tak další pokus, jak dodělat svoji plynovou bombu. No, už to slábne. Možná, že budu muset dneska použít ten liháč. Uvidíme. Tak ta zpáteční cesta snad nebude tak hrozná. Nebudu se muset šplhat tudy, kudy jsem sem sešel, protože to zkusím, jak jsem vám ukazoval tu bývalou vlečku, jak tam byly ty kolejnice. Tak tam jsou vyjetý prostě koleje od auta, je vidět, že se tam dá zajet s autem, tak tam snad bude nějaká schůdnější cesta, kterou bych mohl použít na tu zpáteční cestu domů. Jinak si myslím, že pomalu ukončím to video, protože i tak bude hrozně dlouhý. Možná, že ho nakonec rozdělím na dva díly, to ještě nevím, že bych udělal první díl Pacova hora, druhý díl Kladrubská hora, to se ukáže až doma, jak si to rozmyslím, kolik to bude mít dohromady minut. Ale každopádně jsem dneška nadšenej, nikoho jsem opravdu nepotkal, užil jsem si to, krásná podzimní, listopadová, pozdně listopadová příroda s námrazou, s mlhou, prostě nádhera. Takže doufám, že jste si to užili se mnou, že aspoň prostřednictvím té kamery jste se mohli podívat na hezký místa a že se vám to taky líbilo. A jestli jo, tak se třeba společně uvidíme v nějakém dalším videu. Takže já vám na závěr popřeju na vašich cestách suchou stezku pod nohama a modrý nebe nad hlavou. Mějte se hezky a ahoj.